V minulých videách sme si ukázali základné nastavenia služby G Suite. Teraz vám vysvetlíme, ako vytvoriť užívateľov. Ako vyučujúcich, tak žiakov. Ukážeme vám, jak založit uživatele ručně jednoho po druhém. To se hodí v případě, že vaše škola je menší velikosti a nemá tolik uživatelů. A také ukážeme, jak založit uživatele hromadně ve větším počtu, řádově desítek až stovek uživatelů. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome a jděte na tuto adresu. Najdete je i dole v popisu videa. V hlavní nabídce klikněte na Uživatelé a klikněte na Přidání nového uživatele pro přidání uživatelů jednotlivě. Zadejte detaily nového uživatele. Povinné údaje jsou jméno, příjmení a e-mailová adresa. Tu doporučujeme mít stejnou jako ve vašem současném e-mailovém řešení, pokud ho máte. Uživateli potřebujeme přihlašovací údaje předat. Pokud je chcete předat automaticky generovaným e-mailem, pro žáky to může být například do e-mailové schránky rodičů, pak do sekundární e-mailová adresa zadejte e-mail, kam se mají přihlašovací údaje poslat. Uživatel bude po prvním přihlášení vždy vyzván ke změně hesla. Poté klikněte na Přidání nového uživatele. Pokud chcete heslo sdělit jinak než vygenerovaným e-mailem, například kolegovi osobně, stiskněte kliknutím Skopírujte heslo a budete ho mít ve schránce pro další kopírování. Pro odeslání hesla e-mailem klikněte na Další akce a potom na Poslat e-mailem přihlašovací informace. Takto můžete založit více uživatelů jednoho po druhém, zejména pokud vaše škola nemá příliš uživatelů. Pokud chcete založit větší počet uživatelů v jednom kroku, budete potřebovat editor CSV souboru. Můžete použít Google Spreadsheet nebo jiný produkt, ve kterém jste zvyklí pracovat se soubory typu CSV. Klikněte na Hromadně nahrát uživatele. Klikněte na Stáhnout prázdnou šablonu CSV. Tuto obrazovku nezavírejte, budete ji potřebovat po dokončení editace CSV souboru. Stažený soubor si otevřete ve vašem editoru CSV. Do CSV souboru přidejte jméno, příjmení, e-mail adresu nového uživatele, vámi zvolené heslo a do sloupce Org Unit Path vložte znak lomítka. Vraťte se do administrátorské konzole. Klikněte na Přiložit soubor CSV, vyberte soubor CSV, který jste editovali, a poté klikněte na Nahrát. O provedené akci budete informováni na váš e-mail se seznamem vytvořených uživatelů. Pokud máte opravdu velkou školu s tisíci uživateli a chtěli byste synchronizovat svůj LDAP server, je to samozřejmě možné. Postup však přesahuje rámec tohoto videa, a proto doporučujeme obrátit se na naši partnerskou síť. A nebo postupovat podle následujícího návodu. Link najdete v popisku tohto videa.